Zpravodajská televize Z1. Váš partner pro biznis i volný čas. Každý všední den. V pravidelných časech. Nejdůležitější zprávy ze všech oblastí biznisu. Zprávy z domova i ze světa. Aktuální zprávy z Bruselu, ze Slovenska a z Moskvy přímo od našich zahraničních zpravodajů. Přehledné a obsáhlé ekonomické zpravodajství. Dění na finančních a kapitálových trzích. Události v souvislostech. Přímé přenosy. Klíčová témata. Interview s osobnostmi, které mají co říct. Zajímavé dokumenty každý večer a o víkendu celý den. Historická i současná témata. Věda a technika. Inspirace i dobrodružství. Kvalitní dokumenty ze současné světové produkce. Atraktivní dokumenty s českým dabingem a také v živém vysílání na internetových stránkách televize Z1. Jsme tu pro vás. Sledujte zpravodajství a dokumenty na Z1. Nové webové stránky Z1. To je více informací, více zajímavostí a lepší přehled. Živé vysílání zpravodajství i zahraničních dokumentů. Nechybí ani archiv pořadů. Stáhněte si aplikaci pro váš iPhone a mějte živé vysílání i archiv Z1 vždy na dosah. www.z1tv.cz